Hezký den u sledování zpravodajství televize ZAK. Jsme rádi, že jste s námi. Bouřka s vydatným deštěm zaměstnala v úterý v podvečer na Klatovsku a Domažlicku místní i hasiče. Přívalový déšť napáchal škody hlavně v Kolovči. Hasiči odčerpávali vodu ze sklepů, garáží a suterénních prostorů. Na amatérských záběrech vidíte, jak to v Kolovči na Domažlicku vypadalo krátce po dešti. Lidé se snažili odčerpávat vodu a vyklízet zatopené prostory. Voda se valila několika směry a zatopila vše, co jí přišlo do cesty. Takže na místě tekla voda po ulicích, hrnula se skrz kanalizaci a spoustě lidem prostě natekla do baráků. Všechny kanály ucpaný a všechna voda se hrnula tady ke kostelu. Takže všechno a rybník vylitej. V základní škole voda vytopila dílny, kde poničila půl roku starý nábytek. Tak tady voda sahala do výše cirka 30 cm. Na místo přijelo i hned několik jednotek hasičů a začali vodu ze žákovské a keramické dílny odčerpávat. Voda byla i v kotelně. Nasazovali jsme všechny možné čerpadla, motorové, elektrické kolové, aby jsme prostě dostali tu vodu z těch domů zpět do kanalizace. Museli jsme vyhodit i některé pomůcky a nářadí a tak, ale výši škod ještě neznáme, protože teprve čekáme na likvidátorku pojišťovny. Na jednom místě se dokonce propadla i silnice. Prakticky okamžitě se pak začalo s úklidem po celé Kolovči. Škody hlavně teda škody na bytových domech, dvě kotelny, škola, vyplavený dílny a tady nám to podemlilo jednu cestu. Další škody ještě jdeme zjišťovat. Tady paní v tom baráčku Roho, vím, že má asi 30 cm vody v baráku. Kamarád, že má vytopený byt, jo, tak jsem sem letěl uklízet teda, ale jsme šílený, jako nezažil jsem to tu za 25 let, co jsem tady. Přesné škody budou vyčíslené až během několika dnů. Pavlína Platová, televize ZAK Koloveč. Přívalový déšť, který se včera odpoledne přehnal západem Čech, za sebou zanechal pořádnou spoušť. Nejpostiženější obcí je nejspíš Koloveč na Domažlicku, kde voda přetékající z polí zaplavila desítky domácností a základní školu. Na Domažlicku natáčela Kateřina Lang. To byla široká řeka a to šlo přímo na prostředek mýho baraku a tam se to rozdělilo. Půlka šla Petrovi a druhá půlka šla mně, tu tady přes vrata dovnitř. Tak popisuje včerejší povodeň muž, který bydlí na okraji Kolovče na Domažlicku. V domě měl prý půl metru vody. To je uhelná, to je uhlí pod vodou. Sousedé, kteří bydlí hned naproti přes ulici, na tom byli ještě o něco hůř. Celé odpoledne vyklízeli garáž a přízemí domu. Během tak 15-20 minut tady bylo tak půl metru vody a během další 15 minut tady bylo fakt metr. Rodinné domy napříč celou obcí nejsou ale jediné, co voda zatopila. Pod vodou skončila i místní základní škola. Vyplavilo to dílny, trochu kotelnu a potom ještě vlastně sklep. Minulý týden jsme ho akrát rekonstruovali, že se tam dělala nová podlaha a nová omítka. No. Podle místostarosty obce byly zatopeny zhruba 30 domácností. Jak nám řekli obyvatelé Kolovče, prudký déšť přišel kolem 3 odpoledne a hasiči z jeho následky bojovali až do setnění. Za 61 let to nikdo nepamatuje. Přišlo to vlastně z polí, z kopců, tady dvouma směrama. Dá se říct, 3/4 Kolovče to zasáhlo. Podle starosty je problém v tom, že v posledních dnech hodně pršelo a voda už se prostě nemá kam vsakovat. Obec je ale připravena postiženým rodinám pomoci. Hasičský záchranný sbor nabízí pomoc poškozeným domácnostem možností zapůjčení vysoušeče vlhkosti. Jsme na to připravení. Někteří občané nás požádali, že by teda chtěli dovést nějakou pitnou vodu. Lidé dnes pomalu začínají sčítat škody a také doufají, že podobná průtrž mračen už nepřijde. Kateřina Lang, Prima FTV.